Jedna věc mě není jasná, jak to, že je v moři nesežrali žraloci. Ale jedno vím naprosto bezpečně. Živi z tohoto ostrova neodejdou. Ordoně si. Rozkaz. Rodo. Ano, pane. Vezmete si 20 mužů a půjdete je hledat. 2 zlaté dublony dám každému vojákovi za hlavu toho piráta. Nepřestanou, dokud nás nenajdou. A pak je s námi konec. Je jich mnohem víc a my máme málo munice. Co se děje, Lumo? Nějaký hluk. Rome, jestli to Luma slyšel, tak tam něco bude. Má jemnější sluch než tygr. Na tomhle ostrově mohou být i kanibalové. Celá tahle oblast je jimi zamořená. Nerad bych skončil upečenej na talíři. Zůstaňte hezky v klidu, jestli nechcete, abych vám provrtal hlavy kulkou. Kdo jsi? Na tohle bych se právě já chtěl zeptat vás. Tu pistoli raději zahoď, jeden z mých mužů totiž stojí za tebou. To vím, ale netroufne si mi nic udělat, protože bych na vás okamžitě vystřelil. Líbí se mi, že jsi statečný skoro jako moji muži. Kdo vy vlastně jste? Jsem pirát Morgan a tohle jsou moji lidé, kteří přežili.